Slévárně nikdy slunce nevidíš. V tom jícnu sopky magma září a pálí. Není to práce, o níž právě sníš, je máš strach, že ji někdo jiný ovládá. A tak čas strávíš hrůzou, že tam své mládí ztrácí. Co řekl cikán zákon je? Dnešní večer přece šlechta jsme. Tak žij ten zázrak, tancuj, hrej. Co je touha, teď už víme. Bajla, bajla. Bajla, bajla. Ole. Bajla, bajla, mé. A za pár minut jsi mokrý jak myš. Když si nedáš bach, úrazu tu nezabráníš. V ocelárnách vznáší se ocel ve výškách. Je to tu ostrach a tak voláš. Dovolili jste se do městského divadla ven. Vyčkejte, prosím. Kočičí mňau je praktické mňau. Známo skeptické mňau, též rabínské mňau. Nebo mentorské mňau, alegorické mňau, šeptavé mňau, či vřískavé mňau. Znám přítulné mňau. Znám úlišné mňau. Artificiální nobles mňau. Byrokratické mňau. Telepatické mňau. V té zápavě mňau. Není mňau. Jako mňau. Klerikální a důstojné mňau. Nejlépe zní však zpívané mňau. Vidím, jak vzhled teď blízká v očích. Odčiním to s tvou pomocí rád. Bamboleo, bamboleo, volare, cantare, jobi, joba, Posedla, posedla, samým peklem posedla. Veselbal, kveselbal, samým peklem veselbal. Koločavský pán byl dobrý. Dobrý je. Nikola Fjordy spíl Megan. Tony. Tony, aby byl tento zážitek ničím nerušený, prosíme vás, vypněte si své mobilní telefony. Děkujeme a ještě jednou přejeme krásný večer.